Strana 39. Před druhým cvičením vidím žlutý rámeček, kde jsou základní informace o jednotkách rychlosti a teploty. Tak, jednotky rychlosti. Rychlost běžně měříme v kilometrech za hodinu. Značíme buď tímto způsobem, nebo tímto způsobem. Jednotky teploty. Teplotu obvykle měříme ve stupních Celsia. Značíme. Malý kroužek přece stupně, celzia, tak pojďme se podívat na druhé cvičení, přečteme si zadání. Ke každé situaci přiřaďte rychlost nebo teplotu, která odpovídá situaci. A já si myslím, že teďka nebudu na začátku nic ukazovat, že vás to nechám udělat celé samostatně. Zkuste si zatypovat, anebo budete vědět. No a na chviličku si přerušíte video, a já za chvíli řeknu svůj názor a zkontrolujeme řešení. Tak, jste to vypracovali. Tak se na to podíváme tady. Jede auto. Vidím zde značku 130 km, že se nesmí jet rychleji. Takže to vyberu zrovna tohle. Toto je asi někde na dálnici. Tak, cyklista. Jak jede rychle? 60 km v hodině, to by bylo hodně rychle, to někde z kopce a nějaký závodní cyklista, 4, tak to ne, a 15 km, to je tak rychlost, kdy někdo jede na výlet na kole. Tak, co dál? Tady je teplota. 50 stupňů, 100 stupňů, 1000 stupňů. A tady vidím, že to nějak bublá. Takže když voda bublá a přeměňuje se z kapaliny na plyn, na páru, tak to je 100 stupňů Celzia. Tak tady, hadraplan, Velorex, 50 km, takže on asi moc rychleji nejezdí, ale nejme tomu, že to je v obci a stejně se v obci rychleji nemůže. Takže jsme vybrali 50 km v hodině, no a tenhle se tady vykračuje, ještě má sluchátka, no tak ten nepůjde rychleji než 4 km v hodině a ještě si myslím, že to je hodně. Ho, sněhulák, ta je. Takže když se zase ze sněhu stává voda, tak to je kolem 0 stupňů Celzia. Tak, podíváme se, měli jste podobný názor? Tak, podíváme se, svítíme zeleně, takže jsme to zatypovali, anebo vlastně věděli správně.